Dobrý den, vítejte u instruktážního videa pro program Živel 3. V následujících minutách vás krok za krokem provedeme vyplněním žádosti o podporu. Jako první krok je nutné přihlásit se do klientského portálu. Odkaz na klientský portál najdete na stránkách www.sfpi.cz. Přihlášení je potřeba identita občana nebo Bank ID. Pokud si nejste jistí, jak na to, na stránkách klientského portálu najdete v části první přihlášení návod pro fyzické osoby a instruktážní video pro získání přístupu k právnické osobě. Upozorňujeme však, že žádost musí podat osoba, která o podporu žádá. Není možné ji podat za někoho jiného a v případě fyzických osob není možné k podání nikoho zplnomocnit. Po přihlášení přejděte na záložku Programy a klikněte na program Živel 3. Vyberte možnost Žádost o podporu. Na hlavní stránce žádosti klikněte na Založit novou žádost. Pokud žádáte jako fyzická osoba, záložku vazby žadatele přeskočte a pokračujte dále. Dostanete se na záložku Informace o účelu, kdy vyberete, co je účelem žádosti, například oprava poškozené nemovitosti, a uveďte vztah k této nemovitosti. Zaškrtněte možnost vlastník, pokud jste jediným vlastníkem, nebo zaškrtněte možnost spoluvlastník, pokud je nemovitost ve vlastnictví více osob nebo ve společném jmění manželů, a níže vyplňte údaje o ostatních spoluvlastnících. Dále v přílohách doložte plnou moc, že ostatní spoluvlastníci souhlasí s podáním žádosti, vzor plné moci naleznete na webu SFPI. V případě spoluvlastnictví tedy žádost podává vždy jeden ze spoluvlastníků, ale smlouvu o poskytnutí podpory budou podepisovat všichni spoluvlastníci. Pokud žádá o podporu právnická osoba, například SVJ, žádost podává statutární orgán nebo pověřená osoba. Dále je potřeba zaškrtnout, kdo v době povodně v poškozené nemovitosti bydlel. Vy, váš příbuzný nebo nájemník s nájemní smlouvou. Trvalé bydliště není podmínkou, ale musí být splněno, že zde uvedená osoba skutečně bydlela. Nezapomeňte proto prosím zaškrtnout čestné prohlášení, pokud se vám zobrazí. Výjimkou jsou rekreační nemovitosti, to znamená chata nebo chalupa, kde je nutné splnit podmínku trvalého bydliště. Jako poslední je pro účely veřejné podpory potřeba zaškrtnout, zda jako žadatel naplňujete znaky podniku. Znaky podniku jsou naplněny, pokud jste vy nebo kterýkoliv ze spoluvlastníků poškozené nemovitosti právnická osoba nebo fyzická osoba podnikající, která má v nemovitosti sídlo svého podnikání, nebo pokud byla nemovitost pronajata na základě nájemní smlouvy. V některých případech vás systém jako podnik identifikuje automaticky, například pokud jste zaškrtli, že nemovitost byla pronajímána. Zařazení mezi podnik ovlivňuje způsob výpočtu výše škody způsobené povodní. Na záložce Informace o lokalitě zadejte údaje o pozemku, na kterém se nachází nebo nacházela poškozená nemovitost. Klikněte na Přidat pozemek a vyplňte příslušnou parcelu. Identifikaci je nutné zadat ve správném formátu, poté se parcela dohledá automaticky. Stačí zadat parcelální číslo a alespoň 3 počáteční písmena katastrálního území. Dále uveďte číslo listu vlastnictví, které zjistíte náhledem do katastru nemovitostí. Upozorňujeme, že pokud je účelem výstavba na jiném pozemku než stálá původní nemovitost nebo nákup nové nemovitosti, zobrazí se navíc možnost zadat pozemek, na kterém bude stát nově postavená nebo koupená nemovitost. V této fázi není povinné nový pozemek zadávat, povinně je zadáván až v další fázi. Pokud však pozemek už znáte, zadejte ho prosím rovnou při podání žádosti. Na následující záložce popis poškození uveďte. Datum, kdy došlo k poškození povodní, které musí být v rozmezí mezi 13. až 18. zářím 2024.
Dále vyberte typ nemovitosti, rodinný dům, bytový dům nebo chata a počet bytových jednotek v dané nemovitosti. Pokud jste obdrželi nebo obdržíte pojistné plnění od pojišťovny, zadejte výši tohoto pojistného plnění. Zadává se pouze pojistné plnění vyplacené na základě pojištění nemovitosti. Pokud jste tedy měli pojištěnou pouze domácnost, toto pojistné plnění zde nevyplňujte. Dále pokud jste obdrželi dary z veřejných zdrojů, které jsou účelově vázány na obnovu nemovitostí, vyplňte také výši těchto darů. V nápovědi je uvedeno, o jaké dary a dotace se jedná. Záložka obsahuje i další zaškrtávátka, která slouží k navýšení dotace. Pokud danou podmínku splňujete nebo splníte, zaškrtněte ano a dotace vám bude automaticky navýšena na další záložce. Bonifikaci můžete získat, pokud byla poškozená nemovitost pojištěna, nebo pokud ji pojišťovna odmítla pojistit, pokud bude nová nemovitost postavena nebo koupena mimo záplavové území, nebo pokud bude splňovat vyšší energetický standard. Podrobnosti pro navyšování dotace naleznete podrobně v příručce pro žadatele, která je zveřejněná na webu SFPI. Dotace také bude automaticky navýšena, pokud se poškozená nemovitost nachází na území spolupracujícího kraje. Nakonec je potřeba uvést, jak bude stanovena výše škody, ze které se počítá maximální výše podpory. Celkem existují dvě možnosti, jak určit výši škody. A tyto možnosti se vám automaticky nabídnou podle toho, zda naplňujete znaky podniku. První je vyčíslení v korunách. Může se jednat o vyčíslení škody v korunách uvedené v likvidační zprávě od pojišťovny, nebo je možné si nechat zpracovat odborný odhad, který škodu stanoví. Jako druhá možnost je vyčíslení v metrech krychlových. V tomto případě se výše škody automaticky dopočítá klientským portálem na další záložce na základě tzv. Jednotkových nákladů. Výši jednotkových nákladů naleznete v příručce pro žadatele na našem webu. Poškození v metrech krychlových může být opět uvedeno v likvidační zprávě od pojišťovny, nebo je možné si nechat zpracovaný odborný odhad, který metry krychlové stanoví. Vyčíslení škody v korunách, které je uvedeno v likvidační zprávě od pojišťovny, mohou využít všichni žadatelé. Pokud nenaplňujete znaky podniků, můžete kromě toho uvést poškození v metrech krychlových a výše škody vám bude dopočtena klientským portálem. Pokud naplňujete znaky podniku, je nutné zadat vždy vyčíslení škody pouze v korunách. Pokud nemáte nebo pro stanovení škody nechcete použít likvidační zprávu od pojišťovny, můžete si nechat zpracovat odborný odhad. Pokud si odhad necháte zpracovat, je možné to uvést na další záložce a odhad vám bude až do výše 9 000 korun zpětně proplacen. Zároveň pokud víte, že po obnově nemovitosti nedojde ke kolaudaci ze strany stavebního úřadu, můžete na další záložce uvést až za 2 odborné odhady, tedy až 18 000 korun. Ten druhý budete potřebovat po dokončení jako doklad, že nemovitost byla obnovena a je způsobilá k bydlení. Na následující záložce se vám na základě zadaných údajů zobrazí výši škody. Kromě toho je možné zadat zmíněné náklady na odborné odhady a pokud si pro účely obnovy musíte nechat zpracovat projektovou dokumentaci, můžete zadat i náklady za zpracování projektové dokumentace, které vám budou také zpětně proplaceny, a to až do výše 25 000 korun. Upozorňujeme, že náklady za odborné odhady a po případě projektovou dokumentaci je nutné zadat rovnou při podání žádosti a zpětně je již nelze nárokovat. Navíc pokud je účelem výstavba na jiném pozemku než stála původní nemovitost, zobrazí se zde také možnost zadat cenu pozemku, na kterém bude stát nově postavená nemovitost. V této fázi se může zadat předběžná cena pozemku, pro další fázi už budete potřebovat znát kupní cenu a mít zpracován odhad obvyklé ceny nového pozemku.
Stejně tak, pokud je účelem podpory nákup nové nemovitosti, budete později vyzváni k vyplnění kupní ceny dle kupní smlouvy a obvyklé ceny kupované nemovitosti dle odhadu. Následně se vám automaticky spočítá a zobrazí maximální možná výše dotace. Na základě toho vyplníte požadovanou výši dotace. Pokud žádáte také o úvěr, zobrazí se vám i maximální možná výše úvěru a vy tedy vyplníte i požadovanou výši úvěru a požadovanou dobu splácení. Současně budete muset vyplnit údaje o měsíčních příjmech a výdajích ve vaší domácnosti. Na následující záložce je potřeba zaškrtnout čestná prohlášení. Upozorňujeme, že tyto podmínky musíte plnit vy i případní spoluvlastníci poškozené nemovitosti. Dalším krokem je nahrání povinných příloh. Ty se na této záložce automaticky filtrují podle účelu nebo typu podpory. Může se jednat například o doklad, který prokazuje výši škody, výši pojistného plnění nebo o fotodokumentaci poškozené nemovitosti. Podrobnosti k přílohám naleznete také v příručce pro žadatele. Na závěr si prostřednictvím rekapitulace a přes náhled žádosti zkontrolujete, zda jste správně doplnili všechny informace a doložili všechny přílohy. Jako poslední klikněte na tlačítko Podat žádost. Po podání vám e-mailem přijde potvrzení o zaregistrování žádosti. Podanou žádost zkontrolujeme a pokud bude potřeba něco doplnit nebo opravit, budete vyzváni k doplnění. Ve chvíli, kdy bude vaše žádost v pořádku, dojde k jejímu předběžnému vyhodnocení a budete vyzváni k doložení příloh 2, opět prostřednictvím klientského portálu. Jedná se o přílohy, které je nutné předložit před uzavřením smlouvy o poskytnutí podpory. Pokud máte jakékoliv dotazy, neváhejte využít podpůrné materiály na webu SFPI nebo se obrátit na naši infolinku.